Slunce a Měsíc jsou prazáklady našeho vesmíru. Sluneční cyklus je to, co řídí naše zemědělství a samozřejmě i náš život a náš pocit a prožívání pohody, že jo, počasí má obrovský vliv na nás. Na jaře se cítíme jinak než v zimě a do toho Měsíc, který mnohem subtilněji, ale též neustále ovlivňuje naše emoce a nálady. Slunce a Měsíc i jako podstata ženského a mužského prvku v našem vesmíru, tady propojené ve stříbře, mimochodem přívěšek je velmi vhodný pro muže, protože není nějak příliš zdobený a symbolizující úctu k těm dvou prvkům, tomu mužskému a ženskému, které ve svých cyklických proměnách ovlivňují a proměňují nás všechny.